Vážíme si toho, že o naše vánoční zpívání je tak velký zájem a prosíme vás, abyste na našem představení setrvali až do konce. Svým předčasným odchodem nerušili ostatní diváky a umožnili účinkujícím klidný nástup na představení i odchod z něj. Také vás prosíme, abyste si vypnuli mobilní telefony a nerušili ostatní diváky ani pořizování záběru. Vystoupení je profesionálně natáčeno a záznam si budete moci prohlédnout na stránkách školy. Přejeme všem příjemný zážitek. Hele, mám tady naše kouzelné sluchátko. Machu,
A víš, že jsme s tím sluchátkem vlastně vůbec první, kdo měl mobilní telefon? Je, ahoj lidi, vás tady zase je. Omluvte ho, on je asi ještě pořád vedle stěhole. Vítáme vás konečně po letech na našem letos kouzelném vánočním zpívání. S naším kouzelným sluchátkem a všemi spolužáky se pokusíme vykouzlit tu nejkouzelnější vánoční atmosféru. A na úvod do jiný než žáci ze třetí B. Halo, halo, sluchátko, pro maminku tučné konto a štílo postavu. A nesplej to, jako minule. Oh,
bumerang? Netuším. V Austrálii neměli tam psy, ten museli naučit klacek, aby se vracel sám. Jonatáne, klaciček. A co je to vlastně ten bumerang? Když to hodíš a nevrátí se to, tak to není bumerang. Machu, kde je to naše kouzelné sluchátko? Jo, jsem si jenom potřeboval zařídit dárek pod stromeček. A co jste měli pod stromečkem v loni? Stojan. To naši sousedé budou mít pod stromečkem miminko? To je blbost. Teď mu napadá to učí jehličí. No, kdyby měli umělý stromek, vánoční stromek, který přináší lidem v paneláku pocit uvolnění a svobody. Jo jo, hlavně ve chvíli, když ho potom vyhazují ven. Ty, Šelestová, víš, na čem drží dobře psí chluby? Na všem. A co teprve čertí chluby? Nebo rybí šipinky? A co veří? Machu, co blbneš? To jenom naznačuju, že už jsou tady přichystané páťáci s kouzelnými písničkami z pohádek, o popletených čertech a vodnících. A kouzelných obroužcích a ubroužcích. Tak, pojďte na to. Stavěnej z křišťálu, sáhá tebě bo.
kapesník. To je bezvan věc. Sejra část pustila strašný křič, že se mu vyhodil kapesník. A on byl kouzelný? Ne, tak docela. Měla na něm tahá. Takže ode mě dostane kapesníčky dva nosů. To bude překvapená. To bude. Čeká, že dostane poukaz na kosmetiku. Tak ne, Machu. Na některé věci to sluchátko nefunguje. Člověk se musí někdy spolehnout sám na sebe a obejít se bez kouzel. Zrovna jako osmáci. Z jejich písničky je cítit radost, dobrá nálada, hřejivé teplo. A to všechno bez kouzel. Jen pomocí sluníčka. Kdyby se sejra tu násobilku naučila, nepotřebovala by tahák a radost z jedničky by byla o to větší. Máš pravdu. Teď jsem zkoušela, jestli umím kouzelné sluchátko zařídit, abych uměla angličtinu bez učení. Ale baná. Tak se jí hold budu muset naučit slovíčko po slovíčku. V jedné učebnici bylo napsáno, zopakujte jedno slovo 10krát za sebou a zůstane vám po celý život. Ale
vlastní začne přibývat světu. Nebo je lepší zajet si někam na jiný. A jestli tam pak uvidíš, jak se v přírodě pozná, kde je jich? Ano, podle orientace solárních panů. Nebo tuhá zima se pozná podle toho, kolik stupek má cibule. Aha, cibule. Víš, jak je rozdíl mezi cibulí a mojí peněženkou? Když ji otevřu, pláču. Průval v peněžence je před Vánoci dost problém. Ještě, že máme to sluchátko, takže moje ségra dostane ty kapesničky. Haló, haló, sluchátko, šelestován si přejet do bráchu. Co pak si vybrala bráchovi pod stromeček? Pokladničku. A jo, my máme to sluchátko, takže nemusíme loupit, jako lotr intelektuál, se tady přicházejí šestáci. Loupit není ani trochu kouzelné, ale šestáci přidají na světové Vánoce a ty jsou kouzelné vždycky. Yeah.
Haló, sluchátko? No tak, odpověz. Machu, nevíš, jaké bude počasí po Vánocích? Takové kouzlo neumím ani sluchátko. To ti nemůžu říct. Mamka mi zakázala mluvit prostě, ale vím, že když zamrzne vzduch, tak to poznáš. Ptáci začnou chodit pěšky. Jo, a mouchy začnou létat v teplákách. Ne, mouchy na rozdíl od holek otravují jenom v letě. Já to vím, já mám sen. Kdyby si měl vybrat, jestli přední dveřmi pustíme řískající sen, nebo zadními dveřmi uštěkaného Jonatana, tak pustím Jonatana. Ten aspoň za chvíli stichne. A ty se jí divíš, ségra neví, kam říct skočit a ty jí dáš knížku Co s volným časem. To, ale potom jsem hned dvakrát za sebou udělal dobrý skutek. Šel jsem za babičkou, byla moc ráda, že jsem přišel a pak byla ještě radši, když jsem odešel. Ty, Šelestová, co nám to tady přichází? To jsou naši sedmáci. Mají lexikon kouzel a proletí se na koštětí se zapsáhnou. Yeah.
bujnou štici máš po tátovi? Ne, tak docela. On má jenom hlavu a musí tiše učníkem. Ale ono je to vlastně hrozně praktické. Není mu takové vedro. Tak je mi takové vedro, šilestové? Se není machu takových lidí tady. Chtělo by to pořádný věták. Jasně, jako má třeba vytulník. Achu, proto nikdy nemá vytulník chlazení. Že ne? Já jsem viděl, že když se vytule zastaví, tak pilot se pěkně zapotí. A ještě do toho nám tu přicházejí čtvrťáci. Ale to teplo zase nemusí být takový průšvih. Víš, co se teplem roztahuje a zimou zkracuje? Prázdniny. V léně jsou 2 měsíce, v zimě týden. Takže ty myslíš, že čím větší je vedro, tím delší jsou prázdniny? No, je tady jistá možnost. Halo, halo, sluchátko, a je nás tu dvojnásobek, možná budou další prázdniny. Thank you.
vyrábíš dvojníky, ty chytrolina. No jak chceš, já tady nemusím. Ale no tak, netrucuj. Než zadáš nějakýmkoliv sluchátku, máš si ho promyslet. Mě raději na respiriu zapálit stromeček. Já si zatím popovídám s druháky. Zapálit stromeček? A svíček potom taky? Stejně nejchytřejší na světě je právě zápalka. Tak malá hlavička, ale jedí to hlavě. Takže s druháky si povídat budeš a mě vyhazuješ? Je, počkej. Haló, sluchátko. Jo, tak jsme domluvili. Co byste chtěli pod stromeček? Autíčko. A ty, Kájo, co bys chtěla? Jsou to malí druháci a tak mají malé starosti. A zaspívají vám ukolébavku pro malé mravenečky a pro malé děti.
to je? To jsem já, má. Nechtěla jsem mluvit, když jsem byl velký, tak jsem se zmenšil. No to je průšvih. Ještě mají zpívat prvňáci, deváťáci a učitelé. Víš, kolik je ta zpěvěna tobě? Od tamhle až po nástěnku. No to je průšvih. Matu, prosím, promiň, vrát to. Ještě máme u vás 4 vystoupení. Rozloučit se s diváky. Jasně.
Cégra mi vždycky slíbí patkocek a já taky vždycky dostanu. No, to jsou ty kouzelné Vánoce. Partiáci, je to vaše. Thank you.
nastupují učitelé a to je nekladné znamení, že se naše vánoční zpívání chýlí ke konci. A mě doma čeká nejlepší čtyřnohý přítel člověka. Jinak ne, to je pes. Ne, to je postel. A zítra doma provedu malé kouzlo. Pomocí vody získám světlo. A to se dělá jako já. Umyju s mamkou okna. Za to já jsem měl takový kouzelný zážitek o prázdninách. Jel jsem na koni, předem byl tramvaj, vedle mě prase, za mnou formule. Mahu, kde jsi to byl? Na kolotočí. A víš, kdo bude kouzlit v písni se našich učitelů? Čaroděj, dobroděj. Zpívá se na království.
Já už vás tady nebudu dlouho zdržovat, určitě se těšíte na vánoční jarmark a kavárničku a ještě chvíli popovídání s námi i vašimi dětmi. Já jsem jenom chtěla říct, závist tu tady u nás ve škole nenajdete. A prázdná srdce, ta tady taky nemáme. Za to tady máme krásně mnoho hvězd, které visí nad vašimi hlavami, jsou všude ve škole, ale hlavně tady máme naše hvězdy pěvecké. A to jsou všechny naše děti. Dnes zpívali opravdu téměř všechny a já jsem na ně pyšná. Chci jim poděkovat za krásná vystoupení, že se tady tak krásně předvedli. No a čaroděj, dobroděj? No my tady máme hodně čarodějů, dobrodějů. To jsou totiž všichni moji kolegové, kteří stojí tam nahoře, ti viditelní, i ti neviditelní, kteří jsou někde ve škole a hlídají tam děti nebo tam mají nějaké jiné povinnosti. Chtěla jsem jim taky poděkovat, že nám pomohli tento večer a odpoledne připravit, že nám cvičili s dětmi taková krásná vystoupení. Já bych jim chtěla poděkovat i květinou a teď bych vás prosila chvíličku o trpělivost, protože on to bude chvíličku procedura, ale pokusíme se to co nejrychleji urychlit. Prosím pana zástupce Rašku a paní zástupkyni Pustkovou, aby mi trošku pomohli ještě paní Lipovskou, paní Žižkovou. Prosím devaťáky, aby pomohli poslat květiny nahoře. Máme tady pana náměstka pro školství, pana Kozlovského, tak já vás tímto vítám na naší akci. Zástupce školské rady, já se bojím, abych na někoho nezapomněla, určitě tady máme paní Chmělovou, paní Šorkovskou, předtím tady byla paní Pusková, a pak tady máme ještě některé hosty ze Sdružení rodičů, vidím pana Barutku, paní Barutkovou, pana Budu s manželkou. Prosím vás, jestli jsem na někoho zapomněla, tak se omlouvám, všechny vás vítám a děkuji, že jste přišli. No a myslím si... že teď už nezbývá vám popřát jenom krásný zbytek adventu a krásné a možná trochu kouzelné Vánoce. Děkujeme. Vám vás, děkujeme.